Bod C je specialita Jiřího Janči. Tento bod se nachází v levé polovině těla a reflexně se promítá na hřbet levé ruky. Plošku najdeme pod koncem čtvrté záprstní kůstky. V případě akutních potíží můžeme ošetřovat s větším tlakem. Tento bod pomáhá tělu obnovit rovnováhu. Reflexní ploška plexu solaris se nachází pod kořenovými klouby 3. a 4. prstu na obou rukách. Ošetřujeme tlakem zároveň z dlaně i ze hřbetu ruky. Masírujeme synchronizovaně s dýcháním klienta. S nádechem zmáčkneme, při výdechu uvolníme tlak, ale nepřerušujeme kontakt. Opakujeme aspoň 5x. Masáž této plošky sklidňuje bolest, roztěkanost a přecitlivělost. Reflexní plošky brzlíku najdeme na obou dlaních pod velkým kloubem ukazováčku. Tento bod startuje imunitu a hormonální systém. Reflexní plošku žlučníku masírujeme na pravé dlani mezi 4. a 5. záprstní kůstkou. Je to bod na sklidnění vegetativního systému. Slezina má reflexní plošku na levé dlani ve stejném místě jako žlučník na pravé. Silně stimuluje imunitu. Bod první pomoci pro krční páteř se nachází z boku dlaně pod velkým kloubem ukazováčku. Bod první pomoci pro bederní páteř najdeme na hřbetu ruky mezi konci 1. a 2. záprstní kůstky. Představila jsem vám to nejdůležitější z reflexní masáže ruky. Všechny hmaty a také jednotlivé celky můžete různě kombinovat. Máte neomezené možnosti ve vytváření vlastních kombinací a způsobů. Zde se nabízí skvělá možnost pečovat o sebe a učit se masírovat na svých vlastních rukách. Je to totiž téměř stejné jako masírovat ruku druhého.